A bylo jaro. Všechno, všechno kvetlo. Tráva po pás, rosa jako granáty. Brouček byl venku a čekal na Janinku. Byl zas takový silný a velký a vznášel se vysoko v povětří. A když Janinka dlouho nešla, letěl jí k vřase naproti. Však už šla a měla z Broučka radost. Tak už za Broučku poletíš. Ale budeš poslouchat. O, budu. Tak si sedli, pomodlili se a nasnídali, a že tedy poletí. A letěli, ale nizoučko, pranizoučko a pomalinku, aby maminka, kmotřička a Janinka a Beruška mohly stačit. Ještě však ani nebyli u potoka a maminka už nemohla dechu popadat. Počkejte, já už nikam nemohu. A oni počkali a maminka plakala. Tak jen leď, můj Broučku, Bůh s tebou. Rozloučili se a oni se vraceli. Pokud bylo Broučky vidět, pořád se ohlíželi, až už je vidět nebylo. Brouček letěl rovnou cestou na tu vysokou hrušku, sedl si na samý vrcholek a díval se. Tamhle je ten růžový keř, kam Brouček spadl, tady pod tím jasanem večeřeli a tady dál na tom trávníku hráli si na slepou bábu. Dnes je tam ticho jako v hrobě, nikde nikdo. Ani žádné světlo v oknech, oknice zavřeny jako po vymření. Ale Broučku všude plno, jen se to míhalo. A tak Brouček také letěl a svítil, kohouti kokrhali a ty hvězdy začínaly blednout a bledly a bledly a tam od východu se to tolik rdělo. A tu letí tatínek a kmotříček. Broučku, poleť, slunce už vychází. A letěli domů. Jednou, když zas Brouček svítil, tu už kránu se mu jaksi znechtělo svítit, jako by ho křidélka bolela, a takže poletí domů, všakže ho tatínek a kmotříček dohoní. A letěl, až už byl v lese, už byl za lesem, a tu slyší takový usedavý pláč. Brouček poslouchá, odkud to a co to. A byl to pláč tam někde dole v trávě. A tak si letěl Brouček na to posvítit, ale opatrně, zdaleka. A když se tak na to svítí, to vidí, ach, co on nevidí, takový hezonký kulatý Brouček sedí v trávě celinký červený se sedmi krásnými černými puntíčky. A ty oči, ty krásné černé oči, a ty oči tolik plakaly a teď se na Broučka upřeně dívali. Broučkovi jich bylo líto. Kdo pak jsi? A co pak se ti stalo? Já jsem Brouška. Já jsem byla u tetičky a když už mě bolela křidelka, tak jsem do rubátku sedla, že si odpočinu. A já jsem usnula. A teď je tma a já nevím cestu a bojím se a maminka pláče, že jsem se jí ztratila. Ty jsi Verunka? Ty nepláč. Kde pak zůstáváte? My zůstáváme v Růžce. V Růžce? Vy, to je tam před potokem na mezi. Já vím, kde to je. Pojď, já tě tam zavedu. A nepláč. Však Verunka už neplakala. A letěli. Brouček letěl napřed, aby Verunka viděla na cestu. Ale mohl na ní oči nechat. Pořád se ohlížel, když byla taková krásná, celinká červená, se sedmi černými puntíčky. A ty oči, ty krásné oči. A už neplakali. A letěli a neříkali nic. Brouček se díval na Verunku a Verunka letěla za Broučkem. Už byli na vrchu, už letěli z vrchu, už byli nedaleko potoka, po potoku vzhůru, už začínala mez, už bylo vidět Růžku a u Verunku. Vždyť oni celou noc nespali. Pořád Verunku hledali a teď, když viděli blížit se jakési světlo, letěli jim naproti. Verunku hned poznali. A to bylo radosti. Brouček se však otočil a když se po něm ohlíželi, byl už ten tam.
však už na něj doma čekali. Kde pak zbyl Broučku? Ptal se tatínek. Já jsem musel zavést Verunku domů. Ona seděla v trávě a plakala, že se bojí a že neví cestu. A kde pak zůstávají? Tamhle za potokem na mezi v Růžce. A co pak ti řekli? Nic, já jsem, ona mletěl domů. No, dobře. Druhý den letěl zas. Rovnou cestou do té zahrady u toho pěkného domu svítil, na nic nedbal a ničeho si nevšímal. Ale za nějakou chvilečku sedne si na hrušku na samý vrcholek a počne mudrovat. Proč já bych musel tady svítit? Tak svítím, kde svítím, jen když svítím. Tady je nás bez toho dost. A tak si to povídal a letěl vzhůru mezi vinohrady k lesu přes vrch podle potoka, tu je ta mez, tu na ní ta růžtka. A u růžtky Verunka. Broučku, však já vím, že ty jsi brouček, také prý vám říkají svatojánské mušky. Ale vždyť ty nejsi muška, ty jsi brouček, viď, broučku. A jak pak ty víš, že já jsem brouček? I tatínek mě to povídal, on se po tobě včera ohlížel a tu už se byl pryč a povídal, že to byl brouček a že jste hodní. A viď, vy lidem a jiným broučkům svítíte. Já bych hned chtěla být takovým broučkem. A poslouchej, Verunko, co pak děláte vy? My povídáme lidem, kam se dostanou. Jestli do nebe nebo do pekla. A jak pak to víte? No i to my víme, když letíme nahoru, tak se dostanou do nebe. A když letíme dolů, tak se dostanou do pekla. Ale... Poslouchej, kam pak se dostanu já a maminka, tatínek a Janinka, kmotřička, kmotříček a Beruška, Kam? Kam? To já nevím. Počkej, já se zeptám tatínka, až přiletí domů. A kde pak je? Letěl povídat lidem, kam se dostanu, však on brzy přiletí. A tu on letěl. Brouček ho spatří a jako by neměl dobré svědomí, otočí se a pryč. Vzhůru do vrchu okolo lesa, skrz vinohrady do té zahrady u toho pěkného domu a svítil a svítil a svítil až do samého rána. Broučku, už poleď, volal na něho tatínek. Ale další den zas tak, rovnou k Verunce. Broučku, však ty se nedostaneš do nebe. Tvá maminka se tam dostane. A ta Janinka také, ale ty ne. A proč pak ne? Já nevím, ale tatínek letěl šikmo na zem. A povídal, že kdyby teď umřel, že by ses do nebe nedostal, aby prý si vzpomněl, co je u vás to první. To první? Já nevím. I to je zle, když ty to nevíš. U nás je to první mluvit pravdu. A hned to druhé je poslouchat. Víš, tatínkovi to bylo líto, že jsi mě přivedl a že by ses přece neměl dostat do nebe. Ale on musí mluvit pravdu. O, však já už vím, co je u nás to první, ale já musím letět. A přiletí zas. Já nevím. Doma byl Brouček jako zařezaný. Neříkal nic a druhý den rovnou k Verunce. Broučku, však jsem si myslela, že přiletíš. Mám ráda broučky, když pěkně svítí. A poslouchej, Verunko, ty bys také chtěla být takovým broučkem. I kdybych nebyla Verunko, tak já bych. Ale tu najednou přiletí od potoka takový mladý, rozlobený Verunek. Celinký červený jako oheň a ty černé oči se mu jiskřily a už se sypal na milého Broučka. Ty kluku, ty darebo, ty tuláku, ty jsi špatný chlap, víš, ty kluku. Však jsem tě už tady kolikrát viděl, ty kluku, co ty to máš? A přitom hned na Broučka dorážel. Verunka se lekla a utekla domů. Brouček se také lekl a počal couvat. Ale Verunek za ním a tu se tam u potoka vyskytne ještě jiný Verunek. Pojď sem, tady je ten kluk. A on přiletěl a pustili se z obou stran do nebohého Broučka. Ty kluku, proč ty si nejdeš pasit, ty kluku, co ty to máš, ty kluku, co? A jeden ho mlátil z pravé strany a druhý ho mlátil z levé strany.
Brouček couval a couval a jak tak se bránil, ale za jednu dostával dvě. A pořád. Ty kluku, obrací nejdeš poslých, co ty to máš, ty kluku, co? Až byli dole u potoka, tomu ten první Verunek dal takovou jednu, že se Brouček horem pádem převalil. Tu máš, ty kluku, ať se zde víc kláde ukážeš, ty kluku. A pak už ho nechali. A Brouček honem vyskočil, jakoby nic. Ale ono to nebylo jakoby nic. Tu levou zadní nožku za sebou jenom vlekl. A moc ho to bolelo, ale styděl se plakat. Tak vrávoral domů. Ještě byl na cestě, když ho tatínek s kmotříčkem dohonili. Co pak je, Broučku, vždyť se motáš. Tatínku, já jsem upadl a udeřil jsem se. Ty jsi upadl, kdo pak to kdy slyšel? Ano, já jsem upadl na zem a udeřil jsem se tady do té levé nožky. A ani se nemohu hnout. A když to tatínek slyšel a viděl, bylo mu Broučka líto. A šel a trochu mu pomáhal. Maminka je viděla z okna a byla hned všecka poděšena. Co pak se stalo? Viď, Broučku, ty jsi byl neposlušný. Ale Brouček ani necekl. Až jednou, bylo to takhle k podzimku, drobátko z večera zase svítil, pak si sedl na hrušce na samý vrcholek a začal Brouček mudrovat. Vždyť by to netrvalo tak dlouho a zase bych byl zpátky. Už bude brzy zima. A tak si povídal a vzhůru k růžce. Ale Brouček se už hned dole pod mezí pozastavil a poslouchal. Co pak to? Tam z růžky se ozývá tolik zpěvu a hned zas tolik jásotu a lomozu. Co pak to je? A když se Brouček ohlížel, to viděl tam výš na mezi malinkého Broučka Zlatohlávka. Ležel v trávě na břiše se založenýma rukama a díval se a poslouchal. Brouček se k němu hned přikradl. Zlatohlávku, co pak toto je? Ty nevíš, Verunka z Růžky má svatbu. I pro pána, že má svatbu? Arcidžeba. Bere si mladého Verunka tamhle na druhé straně šípku. To, že je takový rozlobený? A oči se mu jiskří. Ano, když se zlobí, ale desor se nezlobí. Vidíš, jak jdou z růžky ven. A oni šli z růžky ven. Vpředu Verunek s Verunkou vedl si ji za ruku. Jakmile to Brouček spatřil, ach, v něm se všecko obracelo. A jako by mu hlava hořela a hned pryč a pryč. Letěl, až se odstl u háječku. Vrazil hned do chalupky, ani nepozdravil, klesl na stoličku a dal se do pláče. Broučku, co pak se ti stalo? Ptala se Janinka. Ale Brouček nemohl ani slovíčka ze sebe vyrazit a plakal. Tak si Janinka k němu sedla, položila mu ruku na rameno. Cože se ti stalo, Broučku, co? Tak mě to pověz. Ach, ona má svatbu. Kdo? Verunka. Která Verunka, ta z růžky? Ano, a bere si toho Verunka, to on dětek na tak z dlouku. To on? On, a já jsem tam byl u Verunky, ale jenom okamžik. A ptal jste se jí, jestli by chtěla být také takovým Broučkem. A když jste se tam dvě sletěl podívat. Podívají svatbu. Broučku. Který pak poslušný Brouček opustí své místo a letí, kam nemá letět.
Broučku, broučku, kdo pak to jak těživ slyšel, aby si brouček dělal známost s Verunkou a aby si na ní dokonce myslil? A co mě nejvíce na tebe mrzí, to je, broučku, to, že jsi tatínka a maminku obelhal. Vždyť ty jsi řekl, že jsi tenkrát upadl. Ale vždyť já jsem nelal. Já jsem spadl na zem. Ano, ale lhal jsi. Oni si to jinak mysleli a ty jsi to věděl. Teď honem ještě leď a pěkně sviť a pak to všecko vyznej. A brouček si dal říct. Letěl a pěkně svítil, až se tatínek s kmotříčkem pro něho stavili. Prosím vás, tatínku a kmotříčku, když jsem měl tenkrát tu vymknutou nohu, já jsem neupadl na zem. Dva verunci se na mě zběhli a stloukli mě. Verunci, a proč by tě oni tloukli? Já jsem byl několikrát tam u té růžky. Prosím vás, odpusťte mě to. Je to líto. Tatínkovi vstoupily slzy do očí, tak já ti to odpouštím, broučku. A bylo zase dobře. Jednou, už hezky pozdě, když všichni ulehli, myslela maminka, že brouček spí a začala tatínkovi potichoučku vypravovat. Tak jste byla Janinka a povídala, že už bude čas, abychom broučka oženili. Brouček však nespal a slyšel to. A hned druhý den se stavil u Janinky. Já se nebudu ženit. Ty, že se nebudeš ženit? Vždyť každý se nemusí ženit. Kdo nemůže, nemusí, ale kdo může, musí. Poslušný brouček se aspoň každý žení. Tak to pán Bůh chce? Ale vždyť vy jste se také nevdala. Nevdala, protože jsem nemohla. Beruška nemůže jít a nemůže si někoho namlouvat. Ona musí čekat, až si nějaký poslušný brouček pro ní přijde. A brouček neříkal nic a letěl a svítil a svítil. Však už to dlouho netrvalo a počínalo býti zima. A tak broučci, že už nikam nepoletí. Maminka měla ze zimy veliký strach, dříví, že mají dost, ale že neví, jestli to přečká. Lehla si a tatínek s broučkem se zatím dali do práce. Všecko snesli do kuchyňky, zavřeli dveře na petlici, zastrčili špejlek, ucpali dveře i okna mechem a teď, aby si třeba mrzlo. Ale maminka měla přece pořád strach, tak se ještě rychle pomodlili. Podvečer tvá čelátka, co k slepici kuřátka, k ochraně tvé hledíme, laskavý hospodine. Pac a pusu a spali a spali a spali. Dobře se jim to spalo. A bylo jaro. Všechno, všechno kvetlo. Tatínek už měl plán hotový, dozadu do dvora, že přistaví jí světničku, tam, že se oni dva odstěhují a ti mladí, že budou hospodařit. A stavěli. Kmotříček jim pomáhal a do Jana byla světnička hotová. Taková krásná, jako malovaná. Tak broučku začala jednou Janinka. Teď za tou nevěstou. Vždyť vidíš, že je maminka churava a už nikam nemůže. A když já žádnou neznám? Co pak ty neznáš Berušku? Berušku tu? Ona se vždycky se mnou vadila. Vždycky se mi smála a nic mě nemá ráda. Ale má. A ještě bude mít, až si ji vezmeš. A maminka a tatínek by tomu také byli rádi. A tak brouček už neříkal nic. A hned druhý den přiletěl o něco dříve, pěkně se umyl a vykoupal, a že poletí na námluvy. Pod dubem ho uviděli z okna a kmotříček mu šel hned naproti. Vítám tě, broučku, tak pojď dál. A brouček šel dál. Milá kmotříčko, maminka je jaksi churavá a chce, abych se oženil. Já bych vás tedy prosil, jestli byste mi nechtěli dát vaši Berušku. Kmotřička se na broučka tak hezky dívala, jako by tomu byla ráda, ale tu vpadl do toho kmotříček.
Milý Broučku, my máme tvého tatínka rádi a maminku máme také rádi a tebe, jak si jsme mývali také rádi, ale víš, že máme jen Berušku a že bychom zůstali sami, proto si to musíme ještě rozmyslit. Víš co, přijď si ode dneška za týden a my ti povíme. A Brouček se už nezdržoval, dal s Pánem Bohem a šel domů. A když týden uplynul, přiletěl pod dub ke kmotříčkovi. Viděli ho z okna, ale vstříc mu nepřišli. Berušku nebylo nikde ani vidět. Kmotřička se jaksi smutně na Broučka dívala. Broučku, začal kmotříček. My máme tvého tatínka rádi a maminku máme také rádi a tebe jsme jaksi mívali taky rádi. Ale víš, že máme jenom Berušku a my se bojíme, že budeš neposlušný a tak my ti ji nemůžeme dát. Brouček byl jako omráčený, ani nevěděl, kde mu hlava stojí. A jako by mu hořela. Letěl a letěl a hned do světnice ani nepozdravil, klesl na stoličku a dal se do pláče. A plakal, až se kámen mohl ustrnout. Broučku, co pak se ti stalo? Ptala se Janinka. A Brouček povídal. Oni mi ji nedají. Že prý mají jen to. A že prý já budu neposlušný. A že bych se se mnou měla zle. I milý Broučku, kdybys měl být neposlušný, to by se měla Beruška s tebou zle. Jen se pokoř a buď poslušný. Však já o tom s kmotříčkem promluvím. A jednou po slunce západu si Janinka tam u cesty na kmotříčka počkala. Kmotříčku, buďte tak laskav, zastavte se na okamžik. A kmotříček se zastavil. Tak vy nechcete Broučkovi Berušku dát? Proč pak? Že byl Brouček neposlušný? On toho lituje a přeje si už poslouchat. A kmotříčku, jestli pak vy jste byl vždycky poslušný, podívejte se mi do očí. Ale kmotříček se díval na zem. A co pak vy chcete s tou vaší holkou vyvádět? Jen si dejte pozor, aby vám nezůstala na ocet. Tak, to jsem vám chtěla říct. S Pánem Bohem, kmotříčku. Kmotříček byl šecek spletený, letěl a svítil a když už měl letět domů, povídá tatínkovi, řekněte tomu vašemu Broučkovi, aby se k nám zítra přišel podívat. A Brouček šel. Já jsem si to, milý Broučku, rozmyslil a když vidím, že toho lituješ a že si už přeješ poslouchat, tak já bych jaksi proti tomu nic neměl, kdyby si tě Beruška vzala. Musíš se jí ale zeptat. Vítám tě, Broučku. Co pak mi neseš? Řekla Beruška. I milá Beruško, oni chtějí, abych se ženil. A kmotříček mě řekl, že by proti tomu nic neměl, kdyby jsi mě vzala. Abych prý se tě zeptal. Tak, Beruško, nechtěla bys si mě vzít? Já... Víš, Broučku, já jsem tě mívala ráda, ale já víš co? Já si to rozmyslím, přijď zítra. A s takovou Brouček odešel. Nic si z toho nedělej. Je-li Beruška hodná, však ti Pán Bůh přece dá. A není-li hodná, buď rád, že ti ji nedá. Jen tam zítra zase jdi, řekla mu Janinka. Však toho Beruška už litovala. Plakala celou noc. A když Brouček druhý den zas přišel, byla v kuchyňce a vařila brambůrky. Vítám tě, Broučku. A už zase plakala. Co pak, Beruško, pláčeš? Ach, odpust mě to, Broučku, že jsem se chtěla teprve rozmýšlet. A chtěla by si s mě vzít? I bodejče bych chtěla. A vzala Broučka okolo krku a měli se rádi. A byla svatba. To bylo hostů. A když byli všichni pohromadě, šli ven pod dub.
Tak si podejte ruce. Začal Kmotříček a Brouček a Beruška si podali ruce. A ty, Broučku, vyznej, chceš-li mít Berušku vždycky rád a vzdávat jí jaksi patřičnou čest. A Brouček vyznal, že chce mít vždycky rád Berušku a vzdávat jí patřičnou čest. A ty, Beruško, vyznej, chceš-li mít Broučka vždycky ráda a dobře ho poslouchat. A Beruška, že ho chce mít vždycky ráda a dobře ho poslouchat. A tak buďtež v tisíce tisíců a žehnej vám, Hospodin. A šli zas do chaloupky a jedli a pili a zpívali a povídali a byli rádi a měli se dobře. Ale netrvalo dlouho, jednou ráno, když už slunce zapadlo, seděli u snídaně a najednou pác. Maminka spadla ze stolice na zem. Honem k ní běželi, kropili na ní, křísili ji a volali, ale nic na plat. Ach, to měli žalost. A tak jí u potoka pod Olšičkou vykopali hrobeček. Zaplakali, pěkně ji tam uložili a třetí den tam vykvetla chudobička. Bílá jako mléko. Však tam kvete podnes. A ta bělonká chudobička vedle, ta je tatínkova. Když on si to všecko moc bral k srdci, svítil a svítil, ale chřadl a svítilka mu ubývalo. A tak jednou zůstal doma a když dlouho nešel k snídani, šel se Brouček po něm do světničky podívat. A tu on ležel na postýlce, nožičky sepjaté a všecek stuhlý. Ach, to byl zármutek nad zármutek. A tak zůstali Brouček a Beruška sami. Jen tam v roždí se ten mladý Brouček oženil. A tak, když už slunce vycházelo, čekával Brouček na toho mladého z roždí a letěli spolu domů. A svítili a svítili a ta veliká silná paní v tom pěkném domě sedávala u stolu a psávala dlouhá psaní. A ta malá holčička byla už taková veliká a krásná. Mívala dlouhou bělonkou zástěru a pomáhala v kuchyni kuchařce. A ten bělohlavý Pavlíček? Ne, ten tam nikde nebyl. Myslím, že byl někde na školách. A co se jednou nestalo? Jednou takhle večer přiběhne Kmotřička a prosím tě, Broučku, neviděl jsi Kmotříčka? On posud není doma a slunce už je tak vysoko. A šli ho hledat. Ale nikde nic. Až teprv třetí den vypravoval Brouček, že tam v lese pod dubem nedaleko cesty vyrostla bělonká chudobička. A ta, že tam nikdy nebývala. A byl podzim. Světla ubývalo a zimy přibývalo. A tak Broučci, že už nikam nepoletí. Však už bylo hodně zima. Sedli si všichni do kuchyňky, zavřeli dveře na petlici, zastrčili špejlek, ucpali dveře i okna mechem. A teď, aby si třeba mrzlo. Pomodlili se, lehli si do postýlek a spali a spali. A spali. Dobře se jim to spalo.